Přátelé, já vás zdravím. Takovou radost udělá křečkovi tvrdý chleba. Co s tím, viď, teďka? No, ty jsi krásnej s tím chlebem. Tak, a co teď? To je práce, myšáčku. No on se tam nevejde, viď? Nevejde se do toho domečku, no. Ty prďo. Nejde to. Nejde. Ach jo. Mně je tě úplně líto, myšáčku. No. Větší kus se nevejde do menšího otvoru, víš? A co takhle, myšáčku, kdyby jsi ten chleba nechal před tím domečkem, to by nešlo. No, hezky to držíš, ještě jsem v životě neviděl jinýho křečka takovýhle věci dělat s chlebem. To jsi asi první křeček, který takhle blbne s chlebem. Tak. Teď si dal chleba do záchoda. Protože, přátelé, tady ta mistička, tam je písek bílej a tam chodí náš křeček na záchod, abyste věděli. No, tam chleba nepatří, veď, do záchoda. Tak, myšáčku, já jsem myslel, že to nějak ukončíš, jako, že to bude mít nějakou pointu, ale vypadá to, že to bude asi dlouhá noc, viď? To bude dlouhá noc s tím chlebem. A už to má 5 minut, to video.
Já to budu muset stopnout. Tak co? No hezky, hezky, no. A už je to takový moc stejný, víš? Už jako... Z začátku to bylo zábavný, ale... Nemá to žádný přirozený vývoj. Tak. Tak ahoj, je to vidět, že to je nekonečný boj. Tak se měj krásně, Myško, a čau.